nie? Już mam sokora, już nie robię. No, to się przełupy, to tam zostało na brzdzie. Tak, już tylko na brzdzie. Parę metrów lewo. Tak veľká, jak mýjte? Ja myslím, že jo, teď paru jenom tady. Ja no, tak zmačnete brzdu. Takže brzdu, ano. Tak. Musíte zmačknout ten spojka. Tak. Ještě máte tam Dčko. Tady no, tady ještě tak to máte napsaný, jo. Takže ještě jednou mačkněte dozadu a mačkněte Dčko. Aha, už to vidím. Tak tím prvním stáhněte okýnku, jenom tímhle? Ne, tím dalším. A jenom až pojedeme okolo, tak na něj znamenávám, že teda pojedeme. Takže můžu? Tak, můžete pomalu to tady. Můžu zabrzdit? Tak už můžeme jezdit. Tak, on bude rychlejší. A jak to máme zaparkované, to on tam jezdí na těch krpách? Ta, nebo to jsi se byl dobrý, jak jste říkal. No, to už mají do svýho trošičku. No. Vy to máte vychytané, že? To se zvládá. Tak trochu víc přibrzdí samozřejmě. A no, s tím pak šlo, víš, že to šlo do smyku, tak už člověk už musí. No. Jakmile nechce poslouchat nebo to, tak už je to horší, no, ale tak já bych ho tam zase nepustil. Už vám někdo něco provedl, že by se tam někde třeba odřel auto? No. Tak v tom úvozu, v úvozu to bylo na odřítí auta, tak kdyby to vzal po krajem, tak... Zase víte co na druhou stranu, já musím toho člověka odhadnout, jestli to zvládne nebo ne, jestli ho tam mám pustit, anebo jestli ho potom mám, dá se říct, vyhodit a sjet to s ním, aby viděl, co to auto umí, nebo to. Ale to vyložení, kdyby se ten člověk bál nebo něco, tak já ho nebudu nutit, aby to sjel, že? Čeče, mám se, jak to jde, co? Mně se strašně líbí ten velký obsah na těch autách. U nás se až to prodává do 2 litrů ty auta. To si tak pěkně zahučí. No, ta síla. Ještě kousek, ještě takhle zajďte před ty panely. Tady k tomu, ano. Ne, tam ještě kousek.
tam? Tam to jenom zastavím. Tak tam už nepojedu. Takže tady vám to zastavím, ano. Tak, brzda na péčko.